Určitě to všichni známe. Začíná nový rok, podíváme se do zrcadla a řekneme si, že je na čase něco dělat. Abychom letní sezonu stihli v té nejlepší formě. Nakoupíme proteiny, koupíme si nové tenisky, snažíme se jít zdravě a začneme chodit do fitka. Naše nadšení nám mizí už po prvním týdnu a druhý týden už se nám nechce, protože jsme unavení anebo si najdeme nějakou jinou výmluvu proč. Upřímně, nesnáším lidi, co si jen stěžují a vymlouvají se, že je to strašně těžké. Já sám jsem otec samoživitel se dvěma malými dětmi ve výhradní péči. Stíhám všechny domácí práce, chodím do práce, věnuji se dětem, stíhám cvičit, investovat, vymýšlet tyto videa, stříhat tyto videa a nikdy jsem si nestěžoval, že bych to měl těžké. Ale o tom třeba jindy, pokud by to tedy někoho zajímalo. Jak tedy začít? Vítejte na kanále Svět podle Toma a v tomto videu vám řeknu 5 kroků, jak si vytvořit návyk, abyste svých cílů dosáhli. Pokud ještě nemáte odběr, budu rád, jak zde vytvoříme skvělou komunitu. Začněte s velmi malými návyky. Principiálně je to velmi jednoduché. Stačí si vytvořit návyk, na který začneme postupně nabalovat další návyky. Velmi důležitou otázkou ale je, jak dlouho vytváříme návyk. Od mnoha motivačních speakerů se můžeme dozvědět, že tvorba návyku trvá 21 dní. To však není tak úplně pravda. S tímto tvrzením přišel doktor Maltz, když pozoroval své pacienty, za jak dlouho si v průměru zvyknou například na operaci nosu. Žijeme v době, která se zjednodušuje a o něch 21 dní je výsledkem jednoho velkého nedorozumění. Z toho důvodu bylo nutné prozkoumat délku tvorby návyku detailněji. Z navazujícího výzkumu vyplývá, že tvorba návyku trvá v průměru 66 dní, tedy někde mezi 18 až 254 dny. Toto už na první pohled není tak moc jednoduché a krátkodobé, jako v předchozím případě. Nicméně i přesto se tvorba dobrých návyků vyplatí. Zvyšujte svoji náročnost pomalu. Pokud chcete začít běhat, je potřeba začít s malými kroky, tedy například převléct se do běžeckého a jít se jen proběhnout na 10 minut. Něco, co vám přijde tak reálné, že bez mrknutí oka uděláte. Analogicky to může být i s čtením knih, každý den přečíst 5 stránek. To je úkol, který zvládne téměř každý a trvá 5 až 10 minut. Pokud se vrátím k samotnému cvičení, tak třeba můžete jen jít na 15 minut na pás. Důležité ale je, že ve stanovený termín přijdete a dáte tomu přednost a nebudete to odsouvat. Fitko je specifické v tom, že tam je plno lidí, což může být pro mnohé nepříjemné. V zásadě, udělejte si to tak lehké, že nedokážete říct ne. Můžete také použít metodu o 1% lepší každý den. Lepší než jeden velký krok, dva malé. Chcete začít meditovat 20 minut denně? A co třeba zkusit dvakrát v průběhu dne 10 minut? Podobně můžete chtít udělat 50 kliků za den. Co to zkusit s 5 sériemi po 10 v průběhu dne? Dává vám to smysl? Když se jeden den nevydaří, pokračujte dál. Jsme lidé a může se stát, že nám zrovna jednou nebude nejlépe, nebo že prostě zapomeneme. Nicméně pokuste se řídit pravidlem. Nikdy neminout dvakrát. To znamená, že pokud jeden den vynecháme, zkusme se navázat další dny a ne všechny vzdát. Buďte trpěliví a vydržte. Je důležité vybalancovat mezi udržitelností a úsilím. Takzvaně pokud budeme mít nízké úsilí a vysokou udržitelnost, může to pro nás být až nuda. Naopak, pokud budeme mít vysoké nasazení, ale nízkou udržitelnost, tak to buď vzdáme, nebo nás to unaví natolik, že to stejně ukončíme. Tímto vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Také vám musím poděkovat za překonání hranice 300 odběratelů. Příště si řekneme o tom, jak si stanovit cíl. Pokud jste došli až tady, věřím, že vás toto video zaujalo a proto dejte odběr, napište komentář nebo jen zanechte like, aby se dále toto video šířilo internetem a my postupně měnili naše životy k lepšímu. A nezapomeňte, malé kručky vedou k něčemu většímu.